že? Ne, tak ty já nemyslím, já jsem neřekl, že se trápí, ale že to jako, jo, že to není hladký běh, že se u toho kroutíš a zbytečně ty síly utíkají, se to ten styl trošku Ona to ví, a nejlepší je, když za ní sem jedu na brusu a popravuju ji, vejď. A ten člověk potom taky půjde na pohodu. Pojď, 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 p